Já jsem tady 50. Který zárek je můj? Nemám brýle. Náhradní brýle, no? Já nemám brýle. Michale. Děkuji. Už rozítku máme tady. Tak si sedneme. Já ti to zaplatím, protože musíme dojít až na 3 roky. No já, počkej, ještě, my máme ještě. Moc se těšíme. Tak.
Thank you.
Já už jsem splavená. To má rozmáčky. Máme tady 50 lidí, 60 lidí. Jedna. Já mám hodně víc. Já rozpívej se pořád, ukončuji. Já jsem tady zanotovat, tohle koukání. Thank you.
Ciao.
Pus! Je to nepodstatný! Uteče!
tady. Venku. A ty mě bude. Jdou. Jo? Dovolte mi, abych vás přivítal zde v Košeticích na vyhlášení úžasného dne, úžasné akce, která se letos konala již po osmé, vážení přátelé. A řeknu vám, že se zúčastnilo celkem 666 lidí, dospělí i děti. A dám vám hned hádanku, jak to dopadlo letos. Jestli umí někdo rychle počítat, tak si to může spočítat, protože zatím za 8 let, včetně teda letošního ročníku, bylo nejvíc lidí. A to 535 dospělých a 169 dětí. Kolik je to, Jindřichu, dohromady? Tak je to dobrý. Ano, už to víme. Je to nejvíc za 8 let, vážení přátelé, co jste se zúčastnili této úžasné akce. Tak hlavní cena od sponzorů je pro všechny kategorie věkové je zapůjčení auta od firmy AR Service Jindřichu Hradec dle vlastního výběru s plnou nádrží. Vážení přátelé, buď týden nebo 7 dní, nevím, jak kdo to máte nastavené, někdo to má mobilu, má týden nebo 7 dní, vyberte si. Dostat Karoliny kapsy. Libor Keller. Mám ho v kapse. Dalšího vylosovaného je to Lukáš Prokeš. Další v pořadí, ať nám to trochu ubývá, Ela Stejskalová. Edita Pikalová. Veronika Kotová. Barbora Firbachová. Tak a máme Tereza Pistulková. Matyáš Holub. Bureš Adam. Tak to je.
Poslední lístek vylosovaný Tadeáš Mastný. Já jenom prosím. To je Tereza Pichůzová, ale ona se tam Musilová Jitka. Musilová Jitka. Petra Žemličková, 8 kilometrů. Máme další. Jaroslav Foller, 2L, Jaroslav Foller. Děkuji. Miluše Ryšavá. Kristýna Franková. Kristýna Franková. Je tady. A máme tady Martina Radostová. A další máme Radka Lešková. Radka Lešková. O, to bylo blízko. Tereza Babická, prosím. Další z vylosování. Taky blízko. David Krtek. Jana Ouřadová. Máme další, to nám docejpá. Pavla Vávrová. Přítomná. Lenka Kindlová. Lenka Kindlová, prosím. A další, prosím, vylosovaný Vojtěch Dorážka. Lenka Franková Pelzimov. Lenka Franková Pelzimov. Ale přítomná je tady za rohem. Pan Miloslav Vejsada. To by měli povolovat až od 60 let. Ale ty vlastně už máš 60 plus, tak jako já, takže to je jedno. Děkuji. Jiří Brabec. Další vylosovaný pan Jiří Brabec. Máme poslední vylosovanou cenu, která nám zbyla. Jo, která nám zbyla pan Ladislav Buchta. Aha, přítomen, tak je to dobré. A paní ředitelka tady s tím vexluje a vylosujeme hlavní cenu, kterou věnovala firma AR Service Jindříku Hradec. A je to Ondřej Maška.
a budou tě vozit do školy za 14 dní a ze školy tě budou vozit a pak tě zase povezou do školy. Takže gratulujeme, gratulujeme k výhře, vážení přátelé. Přidat poděkování, protože poděkování není nikdy dost, takže bych chtěl poděkovat všem, kteří se o vás starali na stanovištích, všem, kteří se o vás starají tady v Košenicích na občerstvovnách. Jsem rád, že jste přijeli do Košetic. Děkuju kapele, děkuju panu moderátorovi a komu bych chtěl zejména poděkovat, tak je ředitelka závodu nebo organizace, nebo organizátorka závodu nebo ředitelka. Soňa Zajíčková a chtěl bych jí poděkovat a jménem obce bych jí chtěl předat nádhernou květinu. Takže děkujeme za organizaci. A samozřejmě děkujeme i kapele Ako. Díky. Už půjdeme spolu na vždycky, hledat houby magický. Má dobrá ženu. Bylo to jenom na chvíli, jak mojí starý košily nosíš mý jméno. Já ti slíbil mnohem víc, neměl vůbec nic, tak jak jsme to zvládli. Už je to nejmíň 200 let, to ještě placatej byl svět. My se trochu báli, že nejdou srazit postele, že bude krátká neděle, jednou nás to spálí. Každý mý gesto dobře znáš, taky mě v duchu proklínáš. Vidím tě dál a jindy blíž, bude to dobrý, uvidíš, dobrou s voskem letí. Když tělo slíce uvidí, už je to nejmý 200 let, to ještě placatej byl svět, a my se trochu báli. Že nejdou strazy v postele, že bude krátká neděle, a jednou nás to spálí.